já jsem Pesenaty a v tomto videu to bude Lepes na měňu a mám tady společně moji kamarádku. Hey guys. Jako první taková volavka. Tak. Potom jsou takový štrosy, akorát oni některý, no třeba oni trošku padají, ale to, no tak tento víc padá, to jsou, no ty vole, no to je, no. Tak. Potom je taková zobka. Takový holub. Takový holoubek. No, takový holoubek. Potom je takováhle ta čivava. To možná. Potom je takový pudl. Ten taky možná za dobrou nabídku. Potom tato činča taky za dobrou nabídku, protože ji mám ráda. Má trošku propěknutý už. Potom je takovýhle nějaký pejsek. Já nevím, co to je za rasu. Nech to není slinducha. No a tak. To taky za dobrou nabídku. A jako předposlední je to takováhle, jak se jmenuje, Pepper. Jo. Pepper. A tak. Nebo teď ještě tady taková srnka, o to se asi budete hodně psat, ale je to za dobrou nabídku, je to buď to za co, nebo za kolie a možná za dogu. Předem se omlouvám, že nebylo vydáno žádný video, protože jsem neměla teďka obrazených skoro vůbec čas, byla jsem na táboře u babičky a tak, no takže se moc omlouvám, takže... Vidíš ho? Když tak... A ty vidíš ho? Jo a beru jenom lidi, co mají Viber nebo Messenger, tak čauky!